Pojď, tak to bude lepší. Montero, já tě dostanu. Montero, mám tě, pojď. No, pojď, to zkusím, ještě, no, pojď, neboj se. Hop, jeden. Montero, dostanu tě. Jeden. Montero, mám tě, ty rožňáku jeden, běž. Takhle jsem to chtěl. Dostal jsem tě, Montero. Dostal. Kluk jeden. Má to za sebou konečně. A já můžu klidně spát. I všichni lidi v Mexiku. A i na celém světě. Можеш руцями там ділати так.